Stovky návštěvníků si nenechali ujít již 35. ročník Gastrodne. Ten pořádá hotelová škola Světlá ve Velkém Meziříči ve svých prostorách. Výstava kulinářského umění studentů školy zahrnuje jak cukrářské výrobky, tak ty z masa a uzenin. Přeju vám mnoho úspěchů v životě a ať se beru. Dovolte mi, aby tady přivítal další hodnotící komisaře za obor číšník, pana Jiřího. O tom, kdo vyrobil nejlepší gastronomické dílo, rozhoduje porota, která vyhlásí vítěze několika kategorií. Studenti připravují profesionální slavnostní tabule, odbytová střediska, ale také například zdobí perníky či vykrajují ornamenty na ovoce. U diváku i u poroty vyhrává vždy dobrý nápad. Letos ku příkladu jedni ze studentek vymysleli mysliveckou tabuli, kterou doplňovala malá expozice s mysliveckými potřebami, jimž vévodila lovecká puška. Gratulujeme jednoho ze sponzorů a samozřejmě společná fotografie. Na druhém místě Veronika Kročilová, první místo Daniela Bartušová, Hana Lakomá, druhé místo Eliška Čanková a první místo Milan Kružík. Na druhém místě Věra Putejerová a na prvním místě Michaela Konečná. Velký pokles pro ty dámy. Budu mluvit právě tady v sále. Třetí místo Denisa Kryčová, druhé místo Lucie Špičková a první místo Lucie Černá. U slavnostních tabulí na druhém místě Pavla Čuková, Hana Kučerová, první místo Lucie Horka a Veronika Vykrcová. Součástí každého gastrodne jsou doprovodné akce. Nejinak tomu bylo i letos, a tak studenti škol soutěžili v běhu číšníků. Síly byly vyrovnané, štafetu zvládali suverénní i číšnice. Něco spadne, je to 5 trestných minut, ať už jsou příbory, talíře, půl litry, šálky, cokoliv. A je příčníček přes ruku. Další studenti ukázali svoje dovednosti v míchání nápojů, a to v rámci celostátní barvanské soutěže. Cukráři zase předvedli svůj v celostátní soutěži Ukaž, co umíš, a jak dobře, rychle a kvalitně uvařit vynikající pokrmy, předvedl v kuchařské show šéf-kuchař Jan Kubelka. Ten před hosty připravoval lehké jarní menu. Na ochutnávku italské kuchyně se mohli vypravit jak návštěvníci gastrodne, tak pozvaní hosté na slavnostním rautu. Region San Benedetto del Tronto se na hotelové škole prezentuje již několikátým rokem. Nejenom oči se mohly najíst, ale i pro návštěvníky bylo připraveno celodenní občerstvení. A aby se i zabavili, na volném prostranství za školou se konaly soutěže pro přítomné, aby se v chladném dni, které letošní gastroden provázelo, zahřáli. A větrném počasí zvítězí ten z vás, kdo nazbírá nejvíce věcí.